tam řádově sekunda na to, aby se rozhodnul prostě a buď s tím přistál, anebo, nebo teda z té plochy odletěl nějaký způsob. Takže velký bonus pro příští mise. Nejenom pro mě, když už jsem se toho účastnil těch misí, možná se účastnit ještě budu, ale i pro další kluky, který tam budou chodit po nás.